Já, když jsem se rozhodoval, jestli půjdu do Zrádců, tak jsem si dal týden nebo 10 dnů čas na rozmyšlenou a svolal jsem rodinnou radu. Dcery dvě, nejmladší a prostřední, řekly, tati, jdi do toho, ale máme dvě podmínky. Neříkej trapný vtipy, který běžně říkáš, a nesflíkej se. Což běžně dělám, já na to považuji za přirozenou, já mě jako hadry v oblečení, látka přijde jako zbytečná věc. Moje profese je Barbara Holiče. Byla při hře pro mě přínosem, protože určitě jsem hodně zvyklý lidem naslouchat a hodně z toho jejich povídání a chování jsem naučený právě si odvodit spoustu věcí o tom třeba, jaký ten člověk je, nebo jak se chová, jaký má myšlenky a tak. Já jsem strašně zvědavá, co z toho vlastně bude, protože je tam spoustu emocí a já doufám, že i divák si to přebere tak, jak jsme to my opravdu žili. Já jsem Honza Tuna. Tuňák. Ahoj, já jsem Honza. Mám svůj pořad, kde se snažím chytat a odhalovat různé zrádce. Niky, Alenka, Andy. Já když jsem přišel na to nástupiště, protože jsem přišel jako jeden z posledních, takže tam už stálo spoustu lidí, tak jsem byl překvapen tou různorodostí těch lidí. A jestli něco na téhle hře je skvělé, tak je výborný casting, výborně vybraný lidi, typy, každý člověk úplně jiný. Zajímavá směs lidí, která tam udělala obrovské věci. Jmenuji se Andrea Bezdiková, živím se modelingem. Já jsem očekával, že tam budou jenom prostě běžní lidi a tak jsem si říkal, že bych tam mohl být jako takovej výraznější srandista a to, ale jak jsem tam viděl, že prostě přichází i ty známější osoby, tak si říkám a tady přituhuje, to bude divoký. Já bych vám chtěl poděkovat. Děkuji stvořiteli toho všeho, že nás zde postavil do takové unikátní situace, jako je tahle, že můžeme poznat lidi, poprosit o lásku, která ať je mezi náma jako duha nad tou celou hrou. A prosím vás, tahal jsem hodně věcí, tak nechci zítra jít domů. Tady na začátku, když jsme stáli na tom nádraží, tak jsme byli vlastně takové ty nepopsané papíry, protože ještě nikdo nevěděl, kdo bude věrný, kdo bude zrádce. Jak se pak ukázalo, většina chtěla být zrádcem. Tam spíš každý tak jako objektivně obcházel lidi a zkoušel to tak jako střebat, bavili se po skupinkách mezi sebou. Co si pamatuju, že mi přišlo, že tam jsou strašně zajímaví lidi. Strašně zajímaví, aniž bych ještě znal jejich osudy, jejich příběhy, kdo jsou a tak dále. Jsem si říkal, ale to je prostě, to je dobrý. Letuška, jo, a z jakou společnosti? Ryanair. Jmenuji se Kristýna, je mi 28 let a jsem profesionální pokrová hráčka. Já jsem Letuška. Letuška? Jo. Wow. Kdybych jim řekla, že jsem pokrová hráčka, tak by to byla nevýhoda pro mě. Já jsem totiž původně myslel, že tam všichni vystupujeme pod svými identitami a netušil jsem, že i to je součást té hry, že nám mohou někteří lidé tvrdit, že jsou něco jiného, než jsou ve skutečnosti. Já jsem člověk, který vždycky říká, že nechci být naivní, takže já jsem se hrozně bála toho, že opravdu budou ostatní strašně dobře lhát a já to nepoznám. Že si budu myslet, že něco vím, i přesto, že budu vědět nic. Když Vojta vešel na nádvoří, tak jsem si říkal, jo, bingo, jak to, že mě to nenapadlo, úplně skvělá volba. Byl jsem v šoku, že tam přišel Vojta Kotek, protože jsem to absolutně nečekal. Ty teď svůj náhrdelník jednomu z nich předáš. A ten naši hru okamžitě opustí. To byl jako perfektní úvod do hry, že prostě to byl kopanec do koulí, tak a už jsme tady a už rozjíždíme a nezastavujeme, jako jo, takže... Promiň. Tohle bylo strašně krutý. Katka mě překvapila tím, jak rychle se rozhodla. To, jaký zvolil outfitter hned takhle po ránu, tak mu vůbec nepomohlo. Vítejte ve Zrádcích. Tak prosím, hrad je váš. A abyste o mě neřekli, že jsem na vás raz, připravil jsem si pro vás drobné pohoštění. Račte dál. A to zase jo. Jsem začal už i ten první den malinko pociťovat, že tohle bude sakra těžký. Obavy ze selhání samozřejmě byly. Já jsem počítal s tím, že můžu vypadnout hned po prvním natáčecím dnu. Na křivoklátě byly za Zikmunda během husitských válek schovaný korunovační klenoty, takže to je prostě
Au, a my tady teď můžeme být? Člověk tomu úplně propadne a ta atmosféra toho středověkého hradu a člověk je tam zavřený bez kontaktu se světem, bez sociálních sítí, bez volání. Na Křivoklátu jsem předtím nikdy nebyl, takže to pro mě bylo úplně něco novýho. Vítejte u kulatého stolu. Dobře se na sebe podívejte. Už za chvíli totiž označím některé z vás za zrádce. Kulatý stoly jsou nejintenzivnější část toho dne a noci na tom hradě. Emoce u kulatých stolů jsou neuvěřitelné a kdo nezažil, tak prostě nepochopí, jak šíleně silná atmosféra tam je a panuje. Překvapivě jsem o tom byla docela přesvědčená, že by Vojta mohl vybrat právě mě, tím, že si fakt myslím, že to je jako dobrá zápletka. Jak se mě Vojta dotkl, tak jsem cítil opravdu strašnou směsku emocí, ale byl jsem nadšený, protože se mi splnilo to, že budu zrádce, ale zároveň jsem začal mít takový menší obavy z toho, co a jak bude dál. Já si myslím, že skoro každý, kdo do této hry šel, tak chtěl být zrádce. Stáhni si do mobilu novou aplikaci PrimaZone a buď stále v obraze. Unikátní bonusy bez reklam a další pořady televize Prima budeš mít stále po ruce.